Dobrý. Tak, tady by svítilo sluníčko, tak potřebujeme čepici. Na úžek, správně. Ale Kolouchu chytáš radši z vody, anebo ze břehu? Ze břehu. Takže budeš chytat z vody. A když se chytá z vody, tak budeš potřebovat co? Gumaňky. Ano, člun. Potřebujeme člun. Jo, a ona nám ho vzala voda. Musíš počkat, on připlave za chvíli ten člun. Vypadá, že si třeba do řízení bude. Tak už máme člun. Člun máme. Takže potřebujeme židli, správně. Tak pojď, Jure. Určitě neválej se nám v tom, ať nám nespadneš. Tak, máme člun, máme Kolouka, potřebujeme pádlo, aby někam dopádloval. Já si připadám jako Zeman. No, ne. Tak, máme pádlo, nasaď si pádla. Ukaž nám to, jak to umíš pádlovat, co budeš. Tak ukaž, jak umíš pádlovat. Pozor, nikoho nezbrzačíš. Tak, pádlovat jde. No ale asi umíš rovnou plavat, takže by to chtělo nějakou ochranu proti převrhnutí. Já bych navrhoval rukávky. Kubo, pojď pomoct babice, nebo děti, Jaruško, utopí se vám tatínek. Zlatka krásně fouká. Jaruška fouká krásně, říkal Čepa. No Zlatka krásně fouká, říkal Milánek. Zláťo mladá, pojď fouknout tatínka. Tak, pěkně foukají děti. No, nech spokojenej. No, ale jako ty by si furt jezdil, ale ryby nikde. Potřebujeme prut, evidentně. Už máme i prut. Ať si to postaví, je to rybář, ne? Máme asi dlouhý prut, budeme potřebovat 4 silný muže, který popojedou s člunem. No jo, ale na háček hovno chytíš, když tam nic nemáš. Potřebujeme námnadu. Kolouchu, na co budeme chytat? Na sekano. Potřebujeme kousek sekaný, dejte mu tam někdo sekaný. Ať si nepropíkneš ten člun, člověče, nebo se utopíš opravdu. Já myslím, že ryba má ráda sekanou, klidně sekanou. Ona ti to strhne z háčku, ta mrcha. Tak. Hej, že jí to seženeš, Kolouchu. No, to je přesně ono. A jsem zvědavý, že se trefíš teda. A neutrhní hubu ty ryby, by ti zabrala náhodou. Prosím tě, tady ta ryba, ty to bude cukat a pak za to teprve pořádně veme. A ty teprve potom, až za to pořádně veme, to vytáhneš. Než ní utrhneš hubu.
Nebo prdel natrhneš na rybu. Opatrně, opatrně, opatrně. Počkej, kolegu, počkej. Známe, jsme zašel rybu. Ty vole, ty seš rybář, teda to ti řeknu. Kdyby aspoň plnou, ale tím máš prázdnou, ty jo. Pojďte mu to někdo sundavat, já na tenhle bordel z kontejneru šát nebudu. Ty seš, že ty jezdíš na ryby vůbec. Dá se to dopít, není tam něco ještě? Jeneček, nahodit potřebujeme, nebo kousek sekaný, nemusíme tu rybu, tam praskne ta ryba. Koláček, to záleží, co budeme chytat. Tak. Rybo, připrav se. A už máme v dírce. Bakaní stoutek, to je ono, to jsou ty rybáři, co si do Chorvatska. Tam nemáš návnadu, ryba mlaská až ven a ty si to vyškup. Nesmíš tolik škubat. Ne, to vyleš. Co koupíš průbnovej, kolku? Dejte mu tam jednou hubku, tu má ráda ryba. Sežral šunku z ty jednou hubky. Nesmíš tak cukat, kolouku, tady jsou křehký ryby, musíš to tam položit, chvilku počkat a ona se musí pořádně zakousnout. Myslím, že už se zahákla. Už to leze, jo, a to není ryba teda. Co to asi může být? Budeme potřebovat nůž asi. Co tam je napsaný, dědo? Hoď je tam, od nás tam. Máme nůž. Ale hoď je tam oba. Vypít, jako rybář musí oba vypít. Rybářům to jde chlastat. Hasičům taky. Jo, tam! Druhej máme na řadě. Hoď ho. To si dáme po ránu, aby nám nebylo cítit spůst, jo? Dezinfekce. Takže hoď ho, tam! Dáme návnadu a nahodíme. Už se mu klepou ruce po těch kořelkách. Tak, zanořit. To je to sere ryba. Utráží tě netrefila do voka. A myslím, že už to má, že ji máš, zaber. No, brání se. Jo, a co to bude, to je nějaká divná ryba.
Co to asi máme za rybu? Tam je dědek. Koukovat, co je tam napsáno pro ostatní, to přečti. Nemám čas, jsem legenda v důchodu. Tak, a máš tam ještě asi jednu ponožku. A tam je napsáno co? Nemám čas, starám se o legendu. To je asi pro babičku. No, oblíknout, potom až dokončíme rybolov, tak oblíknout. Láďo, vem si to na sebe na šatičky. Hoj, tam máš plno vody. Tak tam zkus nahodit ještě něco, že tam něco bude. Je to babice, akorát ten ksift je tam hrozně roztažený přes ty prsa. A je to tam. A už to vypadá na závěr asi, ne? Jo, to bude asi poukaz někam na dovolenou si zbytá. Co tam je napsáno, Kolouchu? Tak nám tu ti prdím kapr. To byla blbá návnada. Jednou jí po tobě hodil, teď na ní prdí. Sekanou. Na jiný místo. A kdo by se s tím tahal? Ten kapr praskne. Rybář kousnul. Rybička zůstala talismanem lásky. Léta už minula. Vypadá na záběr. Ježišmarná, co to je? Co to je? Ahoj. Co to je, Kolouchu? To je asi vzpomínka na mládí, ne? Čuchni, jestli jsou babičky. Jsou babičky. Já myslím, jsou babičky. A já, protože jsem z tvýho šuplíku. No ale co pak ty kalhotky, ale co tohle je nějaký nadsamec, ne? Jak tohle mohl vyplodit? A to je pořádná sekaná. To řízek, no jo, tak to už se ryba nehne. Je, zase nějaký vzkaz od kapra. Co tam píšou, Kolouchu? Poukaz na order povolenek na rybářský revíriští 14 denní. Ježiš, tak děkuji. Tak, hlavně, abys něco chytil, nebylo to jako dneska. 4krát, no. No, my chceme mít klid ve vsi. Jo. Hlavně, Kolouchu, hlídej si to, je to originál a nesmí se to ztratit. Nevemou tě jinak, opravdu je potřeba to hlídat. Byl by to průser. Kladli nám to na srdce. Tam není psáno, že
Zkus tam ještě nahodit, ještě možná něco vypadne z té kádě. Na okurku kyselou to moc nechytí. Tak nahodíme. Ale teď to vidím, teď tahají pomalu, prosím tě. Teď to bude takový, si myslím, neutrhni si to teď. Jo, vypadá to. Je to velký. No. Ale ono to nejde asi z té dírky, Jarda bude muset rozříznout let. Ty vole, co to je? Mořská pana! Ty vole, ty jsi vytáhl mořskou panu! Ukáž! Počkej, to není pana, to je skoro panic. No, sehnat panu ve Staré Lisí v této době to není prdel. Tak jsme sehnali panice. Pojď, ti dámičko pomůžem, pojď. No, jo, jako dámička to umí. Počkej, musíme ho vysadit z toho člunu. Kluci, pomožte mu z toho člunu dolů. Ať mu narostly prsa. Ty se na něj těšíš, ty vole. A vem si triko, co jsi dostal. Kde ho máme? Nebo on už se šel napít z piva samozřejmě. Hasiči moc rád děkuji. To jsem velmi překvapený. Čekal jsem větší píčovinu. Ono se dočkáš, neboj se. Pokračujeme dál. Tady mořská pana, podívej se, jaký má chloupky. Pořádnýho hudlana na fotku. Pořádnýho, dej mu Francouzáka. Dám si mořskou panu do náručí, ne? Jenom neseš, prdelku. Veď je to sexikos. Kolouku, ale já na tobě vidím, ty nevypadáš vůbec dobře. Nemáš problém s praxí. Pane doktore, Váš manžel, pojďte si prosím vás k němu tady do pořáda. Jo, dobrý den. To nevypadá. Vy jste manželka. Co se stalo? Dopodrobna, povídejte. Vydržte mi to. Dámy, je to jasný, defibrátor. Jedna komora mi tam spaduje, jedna komora je tam vedle. Nějaký léky, co bere? Natlak bere. Počkejte, a nevypadá to jako svářička, ten máš defibrátor. Ne, to není svářička, prosím vás, přišli. Postup, až se nezabijou. Nabíjíme, odstupte! Měli dýchání. Ještě jednou můj šoupneme. Dobrý. Už to vypadá. Pozorste se mi, jak na světlo. Pane doktore, ale když už jste tady z generálku, že nám ho trošičku, to máme celý večer v pořádku. Sestřičky, prosím vás, buďte tak hodný, buďte mi dispozici, ten kupříček tam mám, jo? Pane doktore, jste se tam odstěhoval? Ano, sestřičky. Co pak to tady má? Zrovna ten druhý, než jsem nepřed. Jo. Co? Tady to máme v pořádku. Problém bude na druhé straně. Teď jak se cítí, tak to tak jako dobré. Tak dobré, námičky, tak to bude kontrolovat.
Je to delší dobu. Oni tyhle to je hrozný. Vy mladý kluci. Abyste mi tady tohle je dobrý. Tam jsme přesně ten budeme aplikovat. Cesty, ale dvojitej. Nedává se Kristýnu druhou stranou. Když už jsme se měli, tak uděláme prevečku kompletně. Jasně, uděláme i spodek. To je nějaký čas. Operaci to ještě asi pravděpodobně není. Bolí to. Tohle věku, v pohodě, kdo na tom nebyl a tohle to. Novou metodu, kameru. Novou oslovení. To ani nepoznáte. S kamerkou, sestříčky, prosím vás. Je kolonoskopie, prostata bude potom správně. Ale potřebuji, abyste šli, holky, pojďte. Potřebuji každá z jedné strany. Uděláme kontrolka nahoru na kočičku. Jo. Tak, a jak to je? Budete říkat, až to bude dobrý, jo? Jak bude žaludku, až tady musou to vypadat, tak to bude. Tak. Jak to vypadá? Kočové. Jak to vypadá? Jak jste se ukázali. Kamerku, výsledky pošleme. Kamerka. Pane Strnec, já si myslím, že takhle ušetřený. Jste hodně dlouho nebyl. Ale pane doktore, na tu prostatu jste se vyprt ještě. Ne, to už, já jsem to na kamerce viděl. Budeme vyřezat. Já jsem jako řípa. Jako řípa. Tak, my tady dáme nástroj manželce a ona to ve večerních hodinách. No, jste zdravotnictví. Říkali nám kolegyně. Tak jo, takže po Slovencovi zdar, ahoj! Oni si na židli a nožičky na něj, sednou pěkně sestřičky a potečky. Pane doktore, no, já koukám, jak se vyklikli a mě vidět to netrefilo do opravy, načně si. Pane doktore, běžte za ně. Běžte za ně.